jednou jeden král a ten měl syna a 3 dcery. Jednoho dne ale král musel odjet na 3 dny ze zámku, tak svěřil království tomu nejrozumnějšímu. Milý synu, jsi už dost starý na to, aby si zvládl pohlídat celé království i své 3 sestry. Hlavně nedělejte žádné lotroviny. Synáčku, měl by si mít rozumu dost. Jen, co princ krále zamával na rozloučení, začal se sestrami kádlit a zlobit. Tak, už toho mám dost. Musíte mě poslouchat. Hybaj do svých ložnic. Ach jo. Jen, co princ ulehal k spánku, z otevřeného okna se ozval. Aby si se nemusel se svými sestrami tolik zlobit, dej jednu mě. Kdo pak vy jste? Jsem král slunce, teď vládnu celému světu. To bude pro naši rodinu velká čest. Počkejte. Stav. Tady. No. Ještě nějaký žlutý. No tak jo. Slunečník ji vzal do náruče a po zlatém mostě do svého paláce. Ráno se sestry divily, kde je 3. z nich. Obě byly mrzuté, když se večer dozvěděli, jaký náravný ženík si sestru odnesl. To jsi tomu dal. A co my asi chceme taky takového? To mě nezajímá. Můžete spát. Večer opět prince probudil hlas. Jsem král Měsíče. Žádám se sestru za ní. Počkejte. Hned vám jednu přivedu. Ale jakou? Stavej. To je překvapení. Tady jsi chtěla ženicha? Tak ne. Ten je pěkný. Jen, co princ zamouřil oči, probudilo ho skučení větru. Když se chystal zavřít okno, uslyšel. Nezavírej okno, brzy svým odnesu tvou 3. sestru. Jsem totiž pán svých větrů a můžu se bude pasovat, takže v Japonsku tornádo. To budu mít ale pořádné švagry. A? Tak si vem, jsem se bál, že mi tady zůstane. Po 3 dnech se vrátil král z královny a byli překvapeni, že je vítá pouze princ. Oba jen těžko věřili svým nikým. Ahoj, synáčku. Ahoj, synu. Tak to své sestry dobře provdal. A co ty? Nechtěl bys se také oženit? Rád bych, maminko. A proto hned zítra vyrazím do světa. Můžete se. Když se princ probudil, poprosil taťku krále o nějaké kapesy na cestu a rozloučil se. Ahoj, synu. A přines mi nějakou snahu. Budu se snažit. Maminko. Snaž se. Ano, budu. Potom, co se rodina rozloučila, osedlal princ svého nejlepšího koně a vyrazil na cestu. A jel. Projížděl mnoho měst a zemí, aby našel tu pravou, ale žádná se mu nelíbila. A když už se začal do nějaké zakoukávat, odhalil její pravou povahu a to, že ho nechce projevit vlastnosti a srdce, ale proto, že je bohatý na srdový. Ještě to zkusím v tomhle městě, pak vyrazím na cestu domů. Ale tentokrát na to půjdu jinak.
Převleču se do obyčejných šatů a uvidím, jestli si najdu tu pravou. Prince procházel po městě a díval se po zdejších ulicích. Ale teď, když uviděl mladíka v nůzných šatech, jenom ohrnul nos. Najednou ale uviděl, jak se na něho usmívá jedno obyčejné děvče. Prince do ní okamžitě zamiloval, ale pak odvrátila oči, smutně se podívala a utíkala pryč. Prince za ní okamžitě pustil. Počkej, neutíkej. Jak se jmenuješ? Já jsem Jena. A ty? Jsem Šimon. Štěpán a Nina se posadili na lavičku a několik hodin si o sobě povídali. Nina řekla Štěpánovi o svém otci, který nechce za žádnou cenu prokaz. Když princ poznal, že Nina je ta pravá, rozhodl se, že jí řekne pravdu. Víš, já jsem princ. Doopravdy se jmenuji Štěpán. Jezdil jsem všude po světě a hledal někoho, no někoho jako jsi ty. Někoho, kdo mě bude mít rád pro to, jaký jsem, a ne pro moje bohatství a urozený původ. Ale bohatství mám hodně. Když jsme u té upřímnosti, musím ti něco ukázat. Štěpán čekal, že ho Nina dovede k nějakému velmi skromnému baráčku na okraji města. Ale ona ho přivedla k obrovskému domu na hlavním náměstí. Cože? Tohle je největší dům ve městě. Jo, to je. Můj otec je správce města. Mě tady každý zná a hlavně tady každý zná mého tátu a jeho majetek. Proto otec nechce, aby se vdávala. Bojí se, aby si mě nikdo nevzal jen kvůli věci. Nina a Štěpán vešli do domu, aby vše řekli si Nina. Když tak učinili, otec spustil. Takže ty by si chtěl mou jedinou dceru. Jakože bych tady zůstal úplně sám. Jakože by si odvedl bůchlíka. Ale tati. Už jsem řekl. Pane, dělám cokoliv, bych vám ukázal, že jsem vaší krásné dcery vode. Cokoliv říkáš, když mi do 3 dnů přineseš korunu slunečníka, pána slunce, žezlo měsíčníka, pána noci a větrníka, pána svítění. Můžu ti slíbit, že ti mou jedinou dceru dám, ale máš na to jen 3 dny. Tak jo, těžký úkol. No, těším se na mě. Ale pro ní se to pokusím. Máš na to jen 3 dny. Když se Štěpán s Ninou loučili, byla velmi smutná. Jak to chceš udělat? Je nemožné získat ty věci od pánu světla, noci a větru. Bídně zahyneš. Neboj se, nějak to zvládnu. Ahoj. Lepší úkol mi její táta nemohl vybrat. Je to všechno moji švagři. Princ se vydal za město, aby švagry poprosil o potřebné. Haló? Slunečníku, měsíčníku, větrníku, jste tu? Náhle se před princem objevil měsíčník a větrník. Princ jim vyprávěl, jak se zamiloval. A pak řekl. Tobě, slunečníku, jsem dal moji nejhezčí sestru. A co na oplátku chci? Jenom tvoji korunu. Tobě, měsíčníku, jsem dal moji druhou nejhezčí sestru. A žádám po tobě jenom tvoje žezlo. A tobě, větrníku, jsem dal moji sestru. A na oplátku chci jenom tvůj větrník. Tak co, švagři? Prokážete mi vaši šlechetnost a pomůžete mi? Švagři se chvíli radili a potom slunečník řekl. Dobře, to jsou nějaké věci oproti tvým sestrám. Tady máš. Děkuji. Děkuji. Rád. Děkuji také.
A nezapomeň nás na svatku. Bojte se.